Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Přemýšlím, jak na to tady, jak na tu tlakvu, jestli, my se zase zlepšou ty vztahy, jestli, a je zajímavý, že teďka jsou tam porušený dohody. Teď jsou tam porušený dohody, minus 103, a předtím tam byla averze, no tak do prkínka, tak jako kde? No tak to mi teda... Uvidíme, jak se to vyvrbí, tady jsme stihli minulý kolo ještě vzít ten poklad. Minulý díl dokonce. Dobře, jdeme na to. Tady tam si parchanti dělají nájezd, ty evidentně nebudou chtít válčit, takže jdeme na ně. The enemy mass in great strength. See for yourself. You may wish to consider whether an attack would be wise. Okay. Silným vojskem. Okay. Jako ty vyvolení, že jsou silní. Vždyť tohle, tohle a tohle je easy. Kanon, jasně. Počkej, já jsem trošku zmaten. Protože tohle mi nepřijde jako... Co dělá ten chorec? Na rychlostně pohybuje vlastně... Má... Jo, ty terénu nemá vliv, dobře. Dáme to Stegadonovi. Bychom mu mohli dát... Oni mají všichni a stejně jim dáme průrazný. Dáme mu průrazný. Proč je to ty ohodnocený jakože... Máš 120 zbroj, to jako jo. Síla zbraně 44, útok zblízka 47. 44, útok zblízka... Jdeme na to! Tohle se mi nechce líbit, to je nějaké divné tohle. Tomu nechci věřit. Máme jenom 5, to není dobrý, a on stejně nemá, myslím, že žádný schopnosti. Aspoň nic, co bychom mohli seslat. Nic, co stojí tu, takže je mi to úplně jedno, zahájíme rozmisťování. Oh lala, by bylo super, kdyby oni útočili na nás, ale to se nám asi nepoštěstí. Vzhledem k tomu, jakože, že by třeba mohli... Jít do kopce, víte co myslím? Tak, budujeme nějakou formaci. Nějakou silnější formaci, tak. Jo, víte co, já mu nedal do prkínka. Celou, ty kolik dílů o tom mluvím, kolik dílů, co plánuju. Že mu dám ty požehnané jednotky, ty potěry. A pak konečně dojde na bitvu. A co mu nedám? Požehnané jednotky. No. A, že mě to ještě udivuje. Nevím. No, že to vás ještě udivuje, mě už to teda upřímně neudivuje. Ale vůbec. Tak. Kam vás dáme? Na levo nebo na pravo?
Vy máte předsunutý postavení. Kolik máte střeliva? 44. On neměl žádný střelce, ne? A má bomby dokonce. Padající kameny. Okej. Okay. On neměl žádný střelce, pokud jsem se nespletl. Já ho teda vyprovokuju tím pádem. To bude ideální. Myslíte, že bychom se mohli skrýt? Všichni jsou? Nejsou. Už jsou. Máte? Nemáte předsunutý. Nevadí. Cože to máte? Co to je? Způsobuje strach. Jo, myslím, že chaos se vás asi bát nebude. Pojďme na to. Jsou skrytí v lese. Ten kanon. Jo, ten kanon nás možná donutí jít asi. To asi jako možná jo, hele. To jsem úplně jako asi zapomněl, že on má ten šut, ten... Aha! Zkuste pálit. Jo, něco házej. Nemá lovce on náhodou. Že on má lovce. Au. Au. Přestřelil, dobře. Udržuj tedy staniční režim. To je docela dobrý tohle, hele. Au, ty kráso. To bolelo. To zabolelo. Vyrovnat formace! Pal, pal, pal. Shit, vedle. Fuj, ještě, že to je nepřesný. A... Tak, naházíme tam šutříky a pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem. Dobře, dobře, dobře. Co to jsou? To jsou chaosu, jasně, jak to vypadá. Oni se nás držej furt, to jsou, jo, to jsou ty jejich jezdci, OK. Hele, zautočte na blízko, asi na vás budu se dávat pozor, ale... Aby se nestalo něco, co se stalo. Snors... S kým to bylo, sakra? S trpazlíkama. Ty kráso, ty to schytali brutálně. Držte formace! The Redcoats are coming! The Redcoats are coming! Ono by to chtělo na někoho se zbrojí, ale oni, oni nemají zbroj zrovna, dělenci. Na ně. Vezmeme to takhle. Pauza, protože tyhle si parchanti mě tady furt otravujou. Horší je, že oni nezdrhnou, to je právě ten problém. Takže vy zkuste zabít tyhle ty, vy zkuste na ně jít a vy se přesuneme semhle. Tak, zautočíme tady na ně. Vy, skinkové, se přesuňte semhle, držte formace. Stegadone, myslíš, že by si mohl... Oni mají výhodu proti velkým, co? To je blbé. No, zautoč z boku. Co my máme, sakra? Posvátná stéla, co to je? Co jsme to dostali? Kletba? Na hradbách. Nezacíli, dobře. To nemají hradby. Nevzali si sebou, zapomněli hradby, tak to je super. Zranění střelbou, přesnost.
Počkej. Jo. OK. To je strašně super věc, která jde použít leda na tyhle ty parchanty. OK. Vy, hoši, sem okamžitě. Tak. Oni nemají žádného velitele, co? Velitel je součástí regimentu. Tak pojď. Tohle je léčení, ale brutálně je to. Počkej, on má kouzla. Oulala. Zranění způsobuje nezbraní zbroj. OK, podpoříme. A způsobuje bojícím jednotkám silnější boj proti mnoha protivníkům a silná hrozba. Už jsou unavený. Tak. Ty pojď sem a pak zautoč na tyhle prchanty. Tak. Wow, to schytali trošku. Jo, ale to jsi naběhl zrovna úplně blbě. Naběhni tam na ně! Hezky se otočili vzad. Zpět. A zautoč sem. Utíkej do kopečka! Prasgo! Dobře. Tak, kde máme ty jezdce? Sem. Už zase střílej. Ústup jsem řekl. Zautoč na ně. Tak. Zautoč na ně. Tak. Jo, se tady osvědčili. Výborně. Hej, vy už nemáte žádný štěpy, tak to jo. Tohle ty příkazy, kdy oni... Nefunguje. Jo, tenhle ten příkaz nefunguje. Na... jakoby útok čelní. Tapte tyhle ty parchanty. Oni totiž, když je tam ten oblouk, tak oni se zastavějí a nejdou. Oni kopou ty ještě. Au. Au. Co to bylo? Je tady mají hrdinu. Do prkínka, toho jsme nějak... Nepostřehli. Zpět jízdo. To není dobrý nápad. Tohle není dobrý nápad hlavně. Proč ty seš tady? Když máš být tady. A ty, zautoč na ně. Ty se postavíte týhle jízdě. A... Vy tady přestanete dělat grupáč a půjdete hezky bokem, protože tohle se mi nechce líbit. Zautočte na ně, protože ty se zase rozhodli jakože nebudou ustupovat. Jenže já myslím, že by měli ustoupit, co? Já myslím, že jo. Kde máme ještě druhý jízdní regiment? Tady, šup. Běžte jim pomoct. Ne, na jezdce, tak. Vy? Proč? Samozří kopiníci se trošku naštvali. Drobek si to tady rozdává s tím, jak se jmenuje. Urkatal, přivolávač smrti. Ale Drobek na to není zvědavý, na to tvoje přivolávání smrti, kamaráde. Já myslím, že jemu... Je nějaký přivolávání smrti úplně volný. A rozhodl se, že s tebou skoncuje. Opět se ukázalo, že počítačový, nebo odhad počítače o tom, jaký bude výsledek bitvy, je zcela a naprosto nepřesný, mylný a úplně vedle. Jak ta jedle. Zapte ještě... Počkej! Tak
Kolik? Proč neútočí na tu bližší tady, na toho jednoho, který je hnedka vedle? A proč musí jet přes celou mapu? Aby zautočili tyhle... To je tak stupidní, tady některý ty... věci. To bys jako pravdu... Jízda se osvědčila skvěle naprosto, si myslím. 79, 39, jenom 8, jsme moc... ty tady byli zabitý. Ty utočili proti tý jízdě, ale tam s tím asi poradili ty ještěři. Letectvo se docela taky osvědčilo, letectvo. No, 143, super. Ale ukončíme bitvu. Skinkové byli spíš jako v záloze, kdyby náhodou něco. Tady se ještě kočkujou. zabijeme co nejvíce regimentů. Prostě... si tam s tím hrajou. Jak klubíčko. Akorát ho nechali bejt zase. To je stupidní. Rozhodné vítězství. Kdo by to byl čekal, že? Přestože počítač odhadoval vyrovnaný souboj. Kanon dělal největší paseku samozřejmě. Plus teda tyhle ty vyvolení. To jsou slušné jednotky, ale... No. Bitva docela fajn. A doplnění jenom o 6%, tak to vezmeme zkušenosti, protože doplnit se můžeme ve městě, který je hnedka vedle a zkušenosti jsou lepší v tomhle případě. My jsme ho nezabili. On přežil Parchant. No, přežil on. Zbytek jeho armády přežil. To znamená, že ho budeme muset co? Dorazit tak automaticky, výborně. A další zkušenosti si dáme. Paráda, zpět jdeme hezky. Tak, co to by dáme teda? Železná disciplína, neposkvrnění, zavázán, náklady na verbování jednotek. To je zranění způsobené střelbou. Síla zbraně ještě tam je taky dobře. Dravý bojovník. Co tady je něco? Já se chci dostat k tomuhle. On to nemá. Náklady je, má tady. Geometrická údržba, dobře. Kolik ještě potřebuji vodíků? 4 potřebuji, mám tady 1, 2. Jenom 2? Máme verbování jednotek, dobře. A ty máš taky něco? To by dáme teda tohle 100. Cool. Hoši. Počkej, to je ten. Jdeme rychle zpět a tady nás čeká druhá bitva, která bude teda o něco asi zajímavější, ale budeme mít posily v podobě 6 regimentů plus zjízveného souřího veterána. A trošku... No, víte co, že já bych to udělal asi tak, že já ty, to jsou dva poklady, ne jeden, že já ty požehnaný dám jemu. A zautočíme. Když už, tak už, ale to je, koukám, slabá armáda, velice slabá, takže to jsou jenom marodéři a jezdci. To nemá cenu bojovat, zdržovat se tím velení, ale komu dáme velení? Prostě nějakýmu Saurovi. Tak, automatické rozhodnutí, krása, tím jsme se postarali o chaos, doplnění o 7, ani není potřeba, dáme zkušenosti. Byli zabiti, ztestovali. OK. A
Jedeme zpět předat požehnané jednotky Silindúrovi. Protože jsou jeho. Silit má bot, jo. OK. Poškodíme hradby. Budeme poškozovat hradby ještě. Silite. Co ty na to? Neúspěch. Já se s tebe picnu taky. Tady jsme se hejbali, stavět něco prej můžeme. Jo, tady můžeme stavět. O, dobře. Tak to tady postavíme. A odklikneme kolo. Trpaslíci se vydali na pochod. On mi zabil Silita normálně. Tady dvojkový nějaký Jakob. Vy parchanti, zabili jste Silita. To si odskáčete. Budeme se oblíhat, on verbuje. Co kdyby Tlaková to zařídila za nás? Ale on se vrátil, aby útočil na něj, tady je povstání nějaký. Tady je takový bordel strašný. Hele, tady je poklad ještě jeden. Problém je, že jakmile zautočím na jednu frakci, tak... Co to bylo pro boha, nějaká ryba? Jakmile zautočím na jednu frakci, tak se na mě sesypou další frakce, respektive nebudou chtít už být spojenci. Tak, počkej, musíme se podívat, jestli tady zase někdo se nesnaží vylodit. Tajně, nesnaží, dobře. Zalez do tohohle. Dej si normální postavení. Ty máš zase bodík, tyjo, kde to bereš pro boha? Divoké srdce, hyno zkázy, jantarové kopí. Jantarové kopí dáme. Tak. Ty... Tam přidáš, já možná přidám jenom dva regimenty. Silindúrovi. A nebo ne, přidáme všechny tři. Ratoku. Hele, pomsta, musíme se pomstít. Tak jo, jdeme se pomstit. Vidíš to, konec. Konec kola. A je to bude ještě zajímavý totiž. A je to bude ještě strašně zajímavý. Proč? Oni spolu nejsou ve válce. Oni spolu nejsou ve válce. No fakt, že ne? Oni jsou ve válce s Bretoncema a Strpajzlíkama. Jenže my jsme ve spojenství s Strpajzlíkama. To je zajímavé, že nás Shadowousové ne... Máme vojenský s nimi spoje... Oni nás požádají brzo. Já jsem přemýšlel, jestli by šlo udělat. Zlatlan nechce, ale jestli by šla konfederace třeba s někým jiným, jo? Že tohle je docela silná frakce, ale to nebudou chtít. To nebudou chtít, to je jasné. Hele, on se nám přišel tady jako... Nám přišel přímo pod nos, takže tomu říkám pomsta. Tady stále je nákaza, 58%, to je moc. Tady jsme se to zbavili. Jakž takž. Heleme se, kdyby Zlatlan přišel o svou armádu velkou, tak hodně klesne na síle. To by se nám mohlo docela hodit i. No, zde jsme to otevřeli vše. Dočkej, poklady. What the fuck? Empire, Gregor Solman vyrazil se svou armádou. Asi chytat ryby, nebo já nevím.
Tady máme poklad, super. Já přemýšlím, jestli zajíždět až takhle na sever, to už je moc daleko, že bychom se vrátili, tady je totiž poklad. Tady už je poklad. Tady je poklad. Koukám, celý pobřeží obsypáno poklady už. Tohle z toho. Ty krásu, tady je pokladů. OK, vracíme se. Co je tohle za frakci? Nějaká malá frakce ještěrů. Tady jsou poklady. Dobře. Dáme ti všechny tři. Silendur, teda Trapt si půjde naverbovat. Traptovi dáme teda tohodle, Bastil, Stegadona. A dáme mu ještě jedny jezdce asi. Jo. Tak. Jo, a dáme mu toho nějakýho Parchanta. Já vím, že bych tady mohl stavět. Vyštecké jezírko? Máme já vyštecké jezírko. Vždycky zapomenu, jestli už ho mám nebo ne. Dobře, tahle armáda vypadá připraveně a mohla by se tedy vrhnout do víru války na severu ke Krogarovi. Trapt tak by mohl bránit naše državy sám. Přemýšlím. Můžu maximálně naverbovat tohodle. Velikost aury, vliv aury, velení, mistr zbraní. A dáme tohodle z toho. Dáme bojovníka. Super, výcvik, počet zkušeností. Hele, to bude dobrý, ale zvedneme mu tohle z toho. Tak, OK, tady verbujeme, ty si přidáš pak tím a Silendure. Já bych totiž jednu jednotku, jestli bychom se někdy střetli, já ještě musím počkat, až doplní stavy, ale jestli bychom se někdy střetli s Krogarem, tak bych mohl právě, proto ten nechávám jedno volné místo, tak bych mohl jeden regiment od Krogara dát Silendurovi a tím pádem navrbovat Ratoka do Krogarovy armády, což by byla hodně, hodně zajímavá posila. A tím myslím jako sakra hodně zajímavá posila. Dobře. 6 kol ještě do konce rituálu. Nám zbývá. Co pak chcete, Bretonci? Přístup pro vojenské jednotky. To by asi šlo, hele. A myslíte, že mi... Že by za to dá... 300 oni... Za 900. To by mohli vzít ještě. To šlo z vyšší na střední. To by mohli vzít. Jo, super. Dík za 900. Paráda. Bych měl dělat častěji z tohle. Já si na to vzpomenu jenom občas. Co se stalo? Si najdou do průchodu vojsk, jasně, nová technologie, super. Střelivo pro jezdce na teradonech, to je v pohodě. Jo, ale to je dobré. Růst. Já mám dost peněz, ale nechci to úplně teďka teda jako vyplejtovat. Ty jdi tam a ty máš doplněno. Příští kolo to doplníš. Kde máme hranici sídla? Tady. Takže dojedeme akorát takhle na hranici. A on si doplní jednotky a pak projedeme dál. Sice je tam zrovna ten brod pitomej, ale co se dá dělat. Tak, nemáme tady nikde nějakou nepřátelskou armádu? Co vy, vztahy zhoršující se? No, vás budeme muset asi taky brzo zničit. Jak to tak vypadá?
Ale... Co pak? 15, dobře. Naším hlavním příjmem jsou teďka poklady. Ale poklad. Dobře, dobře, dobře. Si říkám, že bychom ještě mohli vyslat jednoho šlechtice na lov pokladů. A to by možná vůbec nebyl špatný nápad, protože my můžeme naverbovat toho kněze, sakra jsem úplně zapomněl, pitomýho, že jo? Tady můžu, já můžu stavit spousta věcí, ale mě se nějak jako nechce se zbavovat těch peněz. Já úplně nevím, co všechno potřebuju. Co všechno potřebuju, zvlášť kvůli technologiím. Tohle potřebuju. Geomantický pilon potřebuju, to je hlavní. A geomantický pilon je co? Je to ta... Počkej, tu děláme takhle. Je to ta hlavní budova? Ne, to je Nexus. To bude určitě nějaká nejdražší. Tohle. Příjmy ze všech budov, ze všech... jo, v této oblasti. To bych potřeboval spíš v té tykvě postavit. Tady je ten důl. Důl. OK. Postavíme to tady. Tak jo. Paráda. Postavíme něco ještě? Komuna výrobců zbraní, to máme. To jsou... Skinský knězce, knězi, běbe, kněží. Tím nepřímo vylepší příkazy. Jak? Tady nemám saury furt. Saury a jezdce možná bychom tady mohli vybudovat. Co máme tady? Stegadony. A skinky. Tady vůbec nemáme saury. Musíme. Jo, tady je hranice, tak aspoň aby tady na tom... Protože tady přistávají většinou nepřátelé, tak aby... jsme tady mohli něco verbovat taky, ale zatím si to necháme. Nevíme, na co se nám to bude hodit. Kde bychom mohli naverbovat toho kněze? Tady, že jo, třeba bychom mohli... A já už ho nemůžu. Už ho nemůžu. Ne, můžu, tady je. Aha, on je hnedka nahoře. Je levnější, nebyl dražší náhodou. Naverbujeme ho. Tak, dobře. Bude sice dostane zabrat, ale vyšleme ho hnedka na moře. To je hnedka poklad, super, paráda. Ratoku, co s tebou? Zkusíme... He, on tam má toho. On když má parchanta v armádě, tak já ho můžu zranit. To je dobrý, zkusíme to. Úspěch, paráda. Co povedlo? Ratok má bodík. A já jsem si vůbec nevšiml, kolik je hodin, nebo kolik už, jak dlouho už natáčíme. A máme 630 minut v podstatě. No, ono se to stáhne lehce tím, že usekáme tu dobu nahrávání, že, těch bitev, ale i tak už toho máme až nahráno. Takže to pro dnešek zakončíme. A já vám tady moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.